Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy. No a na 9. kole mistrovství Evropy jednotlivců v šachu. Už 9 kol máme odehráno, zbývají poslední 2 kola. Ty poslední 2 kola samozřejmě budou rozhodující. Já bych začal teďka od slovenské repre, jak jsou na tom. Tak Lubomír Vtáčník, Juraj Druska i Štefan Mazur mají 5 bodů a pohybují se kolem nějakého 65. místa zhruba. Tam si myslím, že v podstatě nulová šance postoupit někam. Takže tady se hraje jakoby o čest. Možná ještě Štefan má šanci si uhrát velmi strany, nevím, teďka kdyby dvakrát vyhrál, nevím přesně, jak to má. Tak, no a Juraj možná teoreticky, nevím. Myslím si, že ne, ale přesně neznám ty výsledky, kdyby dvakrát vyhrál, možná tam ještě nějaká šance. Tak, to se týká české repre, tak David Navara má 6 bodů, je na 18. místě. Ty poslední 2 kola budou prostě klíčové. Hlavně to dnešní kolo, protože dneska má David bílé figury s Cam Emrem. Tam by měl hrát na výhru, nebo měl by se snažit vyhrát, nebo měl by vyhrát, asi takhle to řeknu, protože vždycky je riziko, že když dejme tomu to skončí remízou, tak potom David by asi musel vyhrát, nebo já nevím, v případě 2 remíz se může stát, že ty remízy v tom Švýcaru na konci ho můžou odsunout, takže dneska, jestli David vyhraje, tak si myslím, že skoro jistě postoupí, nebo téměř určitě bude mezi tou 23 těch vyvolených. Co se týká Vana a Vojty Pláta, tak Van včera prohrál, na tu partii se samozřejmě podíváme, ale nějak z formy, zahrál tu partii mdle prostě, nebo z formy, třikrát vyhrál docela pěkně, ta partii mu prostě nesedla, nějak mu nesedla. No a Van je 47. Vojta je 51. Takže nevím, jaká tam je šance, ale rozhodně pokud tam něco je, tak musí bezpodmínečně vyhrát. Takže to jenom takhle úvodem. Takže to 9. kolo bylo takové všelijaké. Ta remíza Davida nebyla špatná, protože ten jeho soupeř byl připravený, on ho tam trošku překvapil zahájení, si myslím. No a nakonec teda pojďme se na tu partii podívat, podíváme se z pohledu na to Davida. On ten bílý hrál tady, nebo víte co, já vám ukážu v rychlosti, nechci ukazovat zahájení, ale v rychlosti hráli tady tu skockou tady bez toho E5 a ten bílý mu tady obětoval to, ještě tady je nějaká remízová varianta s tím střelec bere vše, dáma bere vše, co je 4 a tak dále. Už jsem to viděl několikrát hrát, ale on to takhle nezahrál. No a bílý má pěšce méně, ale zase má tu dvojici střelců a černý má ty pěšce slabé. A tady přece jenom ten černý musí mít nějakou přesnost. No a hlavně v této pozici se zdálo, že tady má černý problémy přece jenom, ale David to vyřešil pěkně, zahrál tady jezdec B6 s vykřičníkem, věž bere D7, střelec bere D7 s vykřičníkem, to je nejsilnější a to je naprosto přesný postup. Proč? Kdyby to vzal věží, vezme na C6 a po věži D2 vezme na E4 a teď zahraje se E7, ten střelec je daleko lepší než jezdec a ti pěšci G5, H5 teďka vidíte sami jsou slabí, takže toto není nic moc. A kdyby to sebral jezdcem, přijde střelec E3, no, visí tady pěšec na G5, tak si ho musí pokrýt, no a po věž D1 má výhodu. To není vůbec příjemná pozice, ty figurky bílého jsou silné, takže střelec bere D7 je výborný tah, bílý zahrál správně věž bere E4, čím si pokryl toho střelce. Kdyby tady k bílý zahrál střelec bere B6 a sebral by teďka toho pěšce, tak by se dostal do velkých problémů po B5, CB3, A4, CA2. Se podívejte, že ten střelec tu není vůbec dobře umístěný. No a pokud by teďka zahrál věž E2, což je jako už rozhodující chyba, že si kryje toho pěšce, tak přichází věž D1, věž A1 a ten střelec tam je naprosto vtipně chycen. Vidíte sami a černý vyhraje. Takže mám zahrál věž bere E4, tady přišlo SF5, věž E5, samozřejmě nemůže tou věží ustoupit někde dolů, jo? Ta věžka musí hlídat toho střelce. Má tady David zahrál věž D5, no a ta pozice je rovná. Tady na střelec C6 je střelec bere C2, samozřejmě s rovinou, přišlo A4, střelec bere B6, A bere B3, pardon,
tady kdyby zahrál C bere B6, tak bacha, by vyselo by na A4, takže to musí vzít. No a Tarek zahrál G4, mě trošku překvapilo, možná mohl B bere C2, ale zase chápu, že ten A5-6 je nebezpečný a případně, kdyby se tady udělal taky volný pěšec, tak jsou strašně daleko od sebe. Takže David zahrál G4, ono totiž pravda je ta, že to je úplně mrtvá remíza. To jsou ti nestejnobarevní střelci a tady ten král, vidíte sami, je, tak říkají ve čtverci, jo, chytá toho pěšce a prostě on nemá jak ty slabě. On prostě tady postaví krále a bude domtát střelcem. Jo, on proto teda zahrál ještě B5, ten bílý, ale to je prostě úplně mrtvá remíza. Tady bez toho pěšce to je úplně mrtvá remíza. To, kdybychom dali pryč, tak nemá vůbec jak vyhrát ten bílý zám tady krále a budu prostě tady takhle furt tahat střelcem a když mi napadne toho pěšce, tak budu furt takhle tahat zase střelcem tam. Takže ta remíza nebyla určitě špatná, jinak jsem ještě ani vůbec neřekl, s kým David hrál. Bílé figury měl Hovhannes Gabuzian z LNV 587, jako relativně nízký rating, jako teda proti Davidovi, ale to je silný hráč, hodně silný hráč. David teda měl černé figury a ta remíza nebyla vůbec špatná. Teď se ale pojďme podívat na prohru Vana. Van zahrál velmi dobře zahájení, opět rychle to tady projedeme. Já mám rád tady ten tah Kuňgona E2, to hrál Rubinstein, to vlastně idea, ten systém z E3 Rubinsteinův a tady samozřejmě dost lidí potom hraje střelec D3 a pak kuň E2, mám rád hned tu původní myšlenku toho Rubinsteina zahrát kuň E2, A3 a po střelec bere C3, to prostě dobrá jezdcem na C3. Tak, hráli teda tuto lineu, nic moc za černého, jo, toto není, tady je správně to D5, G3, rošára E5 a F4 s vykřičníkem. Bílý získal ze zahájení velmi příjemnou výhodu, jo, má daleko více prostoru a není i na tlak centrum toho nyní má tlak na to centrum černého. Já jsem si myslel, upřímně, když jsem viděl tady tuto pozici a potom dále, že to Van vyhraje. Prostě taková typicky krátná pozice. On šel sf6, kuň je 4, cc8, no a teďka on teda šel kuň 2 na c3, může být, jo, to není rozhodně špatný, tak já bych tu hral asi f5. Já totiž mám strašně rád, když soupeře můžu úplně udusit a tady bych neodolal, zahrál bych f5 s ideou pak zahrát jezdec sem. Měl samozřejmě eliminovat nějaké snahy na dámském křídle, no a potom postupně na královském křídle prosadit nějak prostě postup těch pěšců kupředu. No nic, stalo se sem, on to sebral, ale i tady má ten bílý krásnou pozici. No a tady naprosto, já jsem si všiml, že Van má trošku problém v tom, že on někdy prostě má hrát konkrétně, má hrát prostě jasně, a místo toho manévruje, má trošku slabinu takovou prostě, že občas zbytečně, prostě zbytečně začne někde popotahovat. Tady já vůbec nechápu tak kuň E4, měl zahrát E4 jednoznačně prostě a E5 se tam provalí těma pěšce, má úplně jasný plán. Třeba dejme tomu, kdyby zahrál dáma H6, jo, že ho teďka tady váže. Protože bílý po E5, to chce samozřejmě říct F, jo, tak uhne tou dámu. Pohoda, pak zahraje prostě E5 a má asi rozhodující výhodu, to prostě strašná pozice pro toho černého. Možná, jestli mu tady nevadilo dáma D4, ale tam zahraju věž F2 úplně v klidu. A ta koncovka je jasně lepší o hodně. Strojice má dokonce dává už výhru bílému, tož asi není úplná výhra, že jo? Ale obrovská výhoda to je ten kuň na C7, je strašně blbá figura, tam je to furt to E5 a ty bílé figury. No toto bylo pro mě velké překvapení, upřímně, jo? Že nezahrál tady tak úplně jasný tah, jako je E4, nevím. Přišlo teda kuň E4, jo, takové manévry zbytečné, teď ustoupil tady z té vazby, ale ztratil moc času. No, černý mu samozřejmě zahrál F5, no a teď je ta pozice rovná, on ho už tomu tahu E4 tak lehce nepustí, nebo když ho pustí, tak už to nebude mít tak velký efekt. Takže on to šlo, věžky jel úplně zbytečně tím koněm a přitom ještě jedna věc, se podívejte, ten kůň na C3 stojí krásně, však ty to je perfektně umístěný jezdec, jo. No nic, takže přišlo F5, ne, nějak mu ta partie nesedla vůbec. A tady další takový manévr, jo, to se taky nepovedlo. Tady měl už konkrétně to prostě semrat, zahrát E4 s křišníkem.
A stále ta pozice není vůbec špatná a nehodí se teďka pozor, f bere e4 pro kuň bere e4, tam může být hrozba kuň f6 na d6, může někdy viset, prostě ty figury bílého by byly aktivní. No ale Van opět tady zvolil takový nešťastný manévr tím koněm, zahrál kuň h1, přišlo střelec bere, věž bere a ty černý naopak velmi silně manévruje tím koněm, má tady prostě krásné pole na e4, přišlo věž g5, no a teďka dáma f2 je chyba, to je až k neuvěření, jak ta koncovka je špatná, mělo teda se stát jezdet g3 teďka, ale je pravda, že někdo by řekl, no ale tu věžku tady takhle, no tady už bílý musí prostě to řešit netradičně, ostře, teďka hrozí kuň bere f5, no a když zahraje král h8, dáme šach, přestaví koně, tak se hraje, no, jako objektivně asi stojí černý líb, ale o trošku jestli a toto je taková, jako mohli bychom říct, nejasná pozice, jenomže po dáma f2, dáma bere f2, kuň bere f2, g6 se ukazuje, že ta koncovka je prostě odporná pro toho bílého. Má tady strašnou slabinu na e3, no a tady Van udělal úplné harakiri. Vůbec této partii byl úplně k nepoznání. Toto je přesně ta pozice, že bílý stojí špatně, ale tahem b4 okamžitě prohraje, protože tím fatálně oslabuje toho pěšce c4, jo, že bude mít takhle už dvě slabiny, které už bílý nepokryje. Měl zahrát věž g2 a rychle prostě takhle jít do obrany. Ono, není to vůbec příjemná koncovka, černý má jasnou výhodu, ale vyhrát to není to tak úplně easy. Jo, já potom půjdu králem tady někde na f3, jo, budu tady postavím ten železobeton a rozhodně tady by se černý hodně nadřel, jestli to vůbec je teda vyhrané, ale po b4 úplně lehce, protože přišlo kuň f6. No a prostě se podívejte, on neubrání tady tyto dva pěšce. On teda zahrál b bere c5, tím teda otevřel sloupec černému, ale kdyby tady zahrál věž g2, tak on to prostě sebere, zahraje věž c8 úplně jednoduše a visí tu. A visí i tu. Vidíte to, že to se nedá už kryt. Když pokryje toho, tak visí tam ten, nebo dokonce tam i kuň bere d5, wow, červená šipka. Opět překvapuje, ale visí tam i p6 na e3, že? Takže to je konec, jo, to je konec. On teda zahrál b, bere c5, teďka zahrál věž g2, no a on mužel na b8, on mu prostě otevřel tu pozici pro tu věž. Navíc ještě tady je ta strašidelná slabina, takže on teďka zahrál e4, to už je zoufalství, ale tady prostě nemá šanci, vidíte sami, jo, tou věžku se mu tady někde, se mu tam dostane na b3, jo, a tak dále, prostě koně, no prostě to je špatný. Tak on šel e4, kuň h5, věž g1, věž b2, toto už je agonie. A on tady ještě velmi hezky zahrál teďka ten černý věž bere kuň d3. Tak to byla partie Vana. Van měl bílé figury 588, černé měl Daniele Vokaturo 2630. Jako mám z té partie takový velmi divný pocit, protože jako takovou pozici prostě prohrát a ještě vlastně de facto za 10 tahů nebo za kolik, jo. Jo, toto je 19. tah kunce, 37. první tah B4, už je to 0-1, tady potom to tahu, jo, tak dejme tomu za nějakých 11-12 tahů, je, nevím, ale prostě toto může se stát, že i silný velmistr má prostě svoje dny, ale tak toto byl brutální den, jo, toto byl nějaký ten Halloween, jo, s tím, nebo takový nějaký texaský masakr motorovou pilou, protože toto fakt, toto je katastrofa úplná, jo. Tak to Vanovi totálně nevyšlo, no nic, OK. Vyhrál Vojta Plát, na tuto partii se nebudeme dívat, ona byla strašně dlouhá, 118 tahů, Vojta porazil mladého Itala a ta partie byla taky taková zvláštní, protože Vojta stál špatně po zahájení a tak to je celkem u něho zvykem černýma. Zase na druhou stranu pak hrál a utahal toho soupeře, hrál rychle a zase klobouk dolů, protože Vojta Plát využil těch chyb, co tam potom ten soupeř udělal, taky se dostal do časové tísně a nakonec to bylo takhle, že Vojta měl snad hodinu nebo přes hodinu měl spoustu času a ten jeho soupeř hrál na půl minutě, no a tam potom prostě využil jeho chyb a vyhrál. Ta výhra je samozřejmě důležitá, jak jsme si říkali, tak je ještě prostě nějaká šance. Než se podíváme aspoň malinko na slovenskou repre, jak vlastně hráli včera, tak vám si ukázat
že jsem ještě neukazoval teďka už dlouho nějakou partii jiných hráčů, no a mě zaujalo, že totálně se nedaří jedničce nasazené, to je ten Gavin Jones, LN2684, který je až na 87. místě, což je jako brutální. Jo, první nasazený až na 87. místě, totálně se mu nedaří a ztrácí do Ela už 26 bodů. No a tady vám si ukázat, jako porazil Felix Blockberger, LN2502, jako právě Bílýma Sejmu. Tak se pojďme rychle podívat. Zase zahájení, nebudeme nějak více zkoumat. No a pojďme se podívat, jak to, že tak silný hráč prostě prohrál. Tak v prvé řadě teďka to zahájení vyšlo černému velmi dobře a měl zahrát teď dáma bere D7. Proč? No aby tam neměl prostě B5, aby tam neměl ty dva volné pěšce. On to teda sebral jezdcem. Je to trošku zbytečné, jo, protože on mu zahrál B5 a A4. Jo, je jako škoda prostě pouštět takové dva pěšce. Tady zahrál černý dáma A8, hrozí věž bere B5. No tak samozřejmě bílý zahrál věž A3, nejenom, že teďka tu věžku má krytou, že už to nejde, ale taky ta věžka se může někdy přesunout na královské křídlo. Černý zahrál jezdec B6. Tady teda podle stroje byla lepší rošáda, ale upřímně, já bych končil pro počet v této pozici, no a vůbec by se mi to nelíbilo za toho černého, ale stroj samozřejmě jde dál, věž B8, dáma B3 a stroj tady dává 0-0-0, což je pro mě jako překvapivé, ale je to tak. No a dáma D7, B6, věž A6, prostě, že toto se prostě v pohodě dá ta pozice bránit a taky ten černý má tady dva volné pěšce, kteří taky můžou třeba někdy jít kupředu. Kuň B6 není dobrý tah, tady bílý okamžitě zahrál E5, naprosto správně využívá toho, že ten král je na E8, to je silný tah. No a tady D5 už je v podstatě prohrávající chyba. Tady se mělo stát bere E5, věž A7, no a bílý tu má výhodu, ale to není to tak ještě jako easy. Navíc tady teďka ten jezdec hrozí skočit na C4, on teda zahrál D5, no a po E6 to už je konec, podle mě. Toto je prostě, ta pozice se hroutí. Tady navíc po té rošádě, nezapomeňme, že ta věžka se velmi rychle může přesunout do útoku. Ty figury, tyto tři figury nebrání toho krále. No on zahrál F5, no ale mu dal šach. No a ta dáma, vidíte sami, rozhodujícím efektem prostě vlezla sem. Ta pozice je prostě už naprosto zoufalá. No a jenom v rychlosti, vidíte, teďka se ta věžka přesunula, teď teď jsem trošku zmatený, jo ano, takhle, přišlo kuň C4 a teďka přišlo střelec G5 s vykřičníkem. Koncovka by byla super pro toho černého, jo, tady s tou armádou těch pěšců, ale do koncovky opravdu daleko, samozřejmě nemůže vzít toho střelce pro mat, on zahrál věž A7, SF4, teď mu tady prostě vyzoval ty pěšce, no a bílý stojí úplně na výhru, zbytek už je agonie, já to jenom v rychlosti ukážu. On ještě ten Felix to zahrál pěkně tu partii, jo, nedal mu potom šanci. Jo, takhle jenom v rychlosti to ukážu, nechci se tím nějakou, já bych to nejraději řekl, že zbytek prostě už je věcí techniky, ale OK, tak se ještě na to podíváme, obětová kvalitu, dobrá na F6. A vidíte sami, že tady teďka ti pěšci toho bílého rozhodují samozřejmě s těma figurama, tady je teďka vazba, dal dáma D1, dobral na H5 a po král G3, dáma E8, král F4, velmi hezký tak se vzdal, no a velmi hezký tam vyhrávalo víc, ale jakože to je tak králem a prostě ten král si pak ještě vyžere ty pěšce, no a samozřejmě bílý tady to kdykoliv odebere na E7, takže taková krátká ukázka toho, jak prohrál velmi silný hráč, no a je teda velmi překvapivý až na 87. místě. A teď se dostáváme ke slovenské repre, my se podíváme jenom na jednu ukázku, protože tam stejně více nebylo na onlineu. No a jak se hrálo včera, právě se podíváme, jak Tomáš Petény prohrál s tím Davidem Paravianem, to byla taková trošku crazy partie. A Lubomír Vtáčník vyhrál, stejně jako vyhrál Juraj Druska a vyhrál i Štefan Mazur. To znamená, to včerejší kolo bylo super, až to tady na tu partii, na kterou se podíváme. Zase nutno říct, že ti soupeři byli slabší, no ale ono, víte sami, jak to je, porazit ty slabší soupeře
není nikdy jednoduché a nebyli až tak slabí, protože soupeř od Lubomíra Tášníka měl Elo 2307, od Juraje měl 2228 a od Štefana 2160. To znamená, to nejsou jako hráči, se kterýma se má vždycky dělat 100%, to ani náhodou. Hlavně hráči, který mají rating už Elo rating 2300, tak to už samozřejmě jsou borci. Tak, takže pojďme se podívat, podíváme se na to z pohledu Tamáše Peteniho, jak prohrál s tím Davidem Paravianem. Ten David Paravian měl bílé figury, hodně silný velmi trc, ale 2631, Tomáš má teda 2463. Ale zahrál E6, no, ono, co na to říci, já vím, že Tamáš hraje to zahájení tak, jako hraje, tak trošku originálně, nebo trochu hodně, a tady proti těm silným soupeřům to není asi úplně dobrá volba, zase asi nechtěl spadnout do nějaké přípravy. No, vznikla tato pozice, teď si ještě dáme pár tahů, kdy oba soupeři se do sebe tvrdě pustili, no a pokračovalo to i dále. Tady teďka kuň F5 není dobrý tah, mělo se stát kuň BC6. Ta pozice je taková, baborači, jak to hodnotíte? Tak jak to hodnotíte, tak ta pozice asi bude. Prostě to je takový trochu chaos. Ono bílý, tu je jako objektivně by měl stát lépe v této pozici, ale není to vůbec nic jednoduchého. Černý může někdy hrát proti pěšci F4, může vyvinout třeba to ostřelce, třeba takhle, já nevím. Je to prostě takové, já bych to nechtěl hrát ani za bílého, ani za černého, tady tu pozici, asi takhle vám to řeknu. Dobře, on čel kuň F5, no a tady ten David zahrál výborně G4. To zase vypadá trošku, jak kdyby to hrál začátečník, ale to G4 je naopak, to je velmi silný tah. On tady má teda černý raději ustoupit sem a hrát tu pozici, ale už to není ono. Ono tady ten postup G4, H3 sedí tomu bílému, navíc mu bere pole F5. To je důležité, jak pro střelce, tak pro toho koně. No a on teda zahrál jezde z H4, ale ten tah kuň H4 je chyba, protože ty zápletky po rošádě se G4, to se G4 v podstatě musí tady zahrát, protože jinak ta lavina těch pěšců tu je prostě strašidelná. No a vlastně přijímá tím i tu výzvu, protože po kuň bere, střelec bere, dáma bere, dáma bere, tu je kuň C7 právě, jo, tady ta věžka visí. Právě když ten bílý tady už v 11. tahu hrál tento tah, tak už jako cítil, že tam někdy bude ten motiv. No a černý obětoval kvalitu a může se zdát na první pohled, že to je zajímavá kompenzace, ale ten bílý to zahrál fakt výborně tu partii, opravdu, to smekám, zahrál dáma G2. A v této pozici zahrál F5, toto je nádherný tah, to F5, to opravdu je tak dvouma vykřičníkama, není to vůbec jednoduchý tah. Ono zase je pravda, že třeba kdyby černý přeskupil ty figury, třeba dal koně někde na F5, tam on bylo super, mělo bělopoláka, jo. Nejlépe tu, jo. Ale jako přeskupil ty figury a pak nějak těma pěšcema šel kupředu, tak by mohl stát jako i celkem zajímavě, nebo mohl by mít kompenzaci, možná tu dámu ne mít tu, tady stojí tak divně, že jo, spíše někde tady třeba, jo, nebo možná na F7, koně na F5, na F7 by kryla pěšce, pak D4, takové schematické přemýšlení, jo, kam ty figury postavit, jaké schéma tady máme mít, možná i koně mít na E6, no a dámu na F5. No ale on to právě všechno, jo, toto kdyby ten černý udělal, tak by, jak říkám, měl by dobrou kompenzaci, nebo mohl by mít dobrou kompenzaci, to F5 je ale nádherný tah, protože tady je problém ten, když se podíváte, mu nehrajou figury, tyto dvě, a on tahem F5 ty figury oživuje, protože on teda zahrál střelec bere E5. Kdyby zahrál jezdec bere E5, přijde se G5, visí věž, musí ustoupit, no a věž A na E1. On ještě ustupuje sem, protože ta náma, nezapomeňme, napadá toho pěšce s šachem. No a podívejte se, právě toto krásně ukazuje sílu toho tahu F5, jo? Jak se ty figury nádherně rozehrály. To je samozřejmě tragická pozice pro černého. Kdyby zahrál G bere F5, přijde znovu se G5, no a když ustoupí, tak visí ten pěšec. No ale tady, když půjde sem, tak zase je sem, že jo, to je špatně. Takže proto černý zahrál střelec bere E5, přišlo střelec F4, tady je celkem zajímavé, že střelec D2 je ještě silnější podle stroje, ale já vám vůbec neřeknu proč, jo, ani to nechci vidět, jo. To SF4 je prostě pěkný tah, jo, vyvíjí figuru,
On zahrál střelec bere F4. Pravda je, že tady byla asi poslední šance zahrát E4, ale nevěřím tomu, že ten černý toto udrží, protože ten bílý potom dostane do hry tu druhou věž a ten FP6 tu může být nebezpečný. V každém případě střelec bere F4, věž bere F4, toto už ta pozice kolabuje. Protože právě v takové pozici, jak se ty věžky rozehrají, když mají sloupce, mají aktivitu, ještě je slabý král, tak to je rozhodující. Takže přišlo G5, věž E1, H6, F6, no a bílé věže jsou příliš aktivní, no a zbytek je jasné KO, protože ten král je tu strašně slabý navíc. Ono, kdyby byla koncovka, kdyby tam nebyly dámy, no, tak to by najednou ta pozice byla krajně nejasná. Možná by stál černý líp, že jo, protože má vlastně teďka dva pěšce a ještě tady má takovou falangu, ale kdyby, že jo, tady prostě dámy jsou a ta dáma, ta bílá dáma je prostě strašidelná. Teďka hrozí sem, jo, tou dámou hrozí zahrát sem, takže on šel věž H8, dáma F5, jo, vidíte to, to je masakr teďka už. Šach, šach, sebral mu věž, no a tady se černý vzdal. Takže takhle ta partie probíhala, no a to je poslední ukázka dnešního dne. Řekněme si, jaký je los, tak slovenská repre Štefan Mazur bude hrát s Johanem Hjartasonem, velmistr 519. Tak myslím si, že takový ideální soupeř pro Štefana a je možné, že když ho porazí a ještě zítra vyhraje, tak si splní normu. Lubomír Stášník hraje černýma s Readem Samadovem, FIDE mistr z Azerbajdžánu, s LN2 360. Juraj Druska má černé figury s Davidem Kjartansonem, který má LO 2326. No a Tamáš Petény má bílé figury se Štefanem Freubingem, nebo jak to čte, s LN2 406. No, všechno to jsou naprosto hratelní soupeři, no a podle Ela by to mělo skončit mírným plusem, uvidíme, to jsem hodně zvědav. Mělo by to skončit prostě možná větším plusem, ale uvidíme, jo, ono taky záleží, jaký soupeři, jako jaký mají věk a tak dále, jakou mají formu, ale toto samozřejmě vypadá, že by se měly sbírat body. No a pojďme se teďka podívat na českou repre, jaký má los. David Navara hraje s Kanem Emrem. Ten má ELO 2569. Tam, jak jsme si říkali, David prostě by tu partii měl vyhrát. Jo, má bílé figury, ale samozřejmě ono je to už 10. kolo. Je to hodně náročné. Nebyl tam vůbec den odpočinku. David ty partie ještě měl těžké, takže ale ty karty jsou rozdány jasně. Pokud David se uhrá dobrý výsledek, ta výhra je v podstatě nutná. Nebo potom to poslední 11. kolo může být docela velká loterie. Vojta Plát hraje s Ivanem Saričem, který má LO 2653, ale já si myslím, že to je úplně dokonalý los, protože pokud Vojta chce ukázat, že umí hrát šachy, tak to je prostě ideální, on samozřejmě umí hrát šachy, chápete, jak to myslím na tom turnaji, tak to je ideální soupeř, navíc Ivanovi se moc nedaří, já jsem se díval, jak prohrál včera, myslím, že ho porazil, teď jsem zapomněl, ten Friedman, mám takový dojem, měl dámu proti věži a střelci. A Vojta těma bílýma dokáže zahrát navíc. Mu hraje do karet určitě to, že ten Ivan Sarič bude chtít vyhrát za každou cenu, bude riskovat, bude hrát prostě vabank, takže Vojta klidně to může postavit tu strategii na to, že on někde vyprovokuje a pak ho zabije. Takže já si myslím, že ideální los pro Vojtu. A pokud by vyhrál, tak v tom posledním kole má ještě určitě o co hrát. No a Van má bílýma Matěje Sebeníka, který má LO 2492. Takže Van prostě teďka musí bezpodmínečně dvakrát vyhrát, pokud se uhrá taky nějaký výsledek. Tak, takže vidíte sami, že to dnešní kolo z pohledu české repre bude velmi, velmi napínavé, protože upřímně já vím, že Vojta má velmi silného soupeře, ale pokud to nebudou tři výhry, tak to není ono, jak řeknu takhle. Z hlediska dobrého umístění, prostě z hlediska toho si zahrá pak ten svěťák a tak dále, tady ty karty jsou rozdány jasně. Mají všichni tři borci bílé, takže hurá hr na ně. Tak já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.